artistů, za ty, kteří se tady nahradili, se prosazují. Skončilo na utkání prvního kola futsal ligy mezi domácími Rivaly Česká Lípa a RSK Slavia Praha, které hosté zvítězili 5-3. Dále bychom vás chtěli pohledat na příští domácí zápas, který se uskuteční 8. 9. této hale proti AC Sparta Praha od 20:30.